Prosím vás, Praha chce kvůli Blance zahájet další arbitráž o 145 milionů korun. Tam se zdá, že Praha bude řešit všechno arbitrážema, aby měla jistotu, že to dělá správně. Čili každá stavba, která měla trvat třeba rok, bude trvat 10 let, protože mezi tím bude 5 arbitráží. Vítání občanku v Ústí prověří policie. 2/3 peněz jdou firmě. A to se mi zdá správný, že vítáme občanky krádeží. Aspoň vědí, kam se rodí. Kraj si bitvu u Chlumce zajistí sám. Firma blízká ČSSD nechtěla šetřit. Já myslím, že je dobře, že firma, která je blízká ČSSD, si s Chlumcem a s tou bitvou zahrávat nechce, protože budou volby a dopadnou jako sedláci. U Chlumce se u ČSSD přímo nabízí. Sousedka na ženu vylila nočník, ale hájila se tím, že to byl čaj. Tak jestli předtím měla hodně čaje, tak by to šlo použít. A tohle je pozoruhodný. Z barového povaleče je po ráně do hlavy geniální matematik. A dočetl jsem se, že takových případů, kdy lidé s velkým nízkým IQ, kteří po zranění hlavy se stali geniálníma, jsou na světě 40. Na druhou stranu mě to utěšuje, mám pořád šanci. Tak, to by bylo všechno.